Běž pryč, pičo. A jako proč? To jsou sráči dva, vole, já mám ještě k tomu healej. Nice. Nice. Ale debil Varus by mě tam dal, My kdybych bychom chtěl. toho Trindu totiž měli co nejvíc vyndat, vole, než on bude 6. level. Protože pak, vole, si nás vyndá oba dva zmrt. Kdyby do mě že ten Varus, tak mě pondá, vole, vůbec nechápu, proč jí nepomohl. Pičo, ty házej ty sekáčky jenom na ně, vole. Jasně. Ale víš, že je daleko, tak čo? Ale Ty o čem hovoríš? Tlaček, vole. Pepan, protože si s tím akorát zbytečně obírá HPčka. To nepochopí, vole, to se snažím mu vysvětlit každou Na hru, miniony to vole. vůbec no. nepoužívej, vole. Ondro. No, No. ty dávej. Došel back asi. To je jedno. Kurva! Ty, pomalej. I zkusil Dávej, dej. Já Trindu ne... Nice, podal kill. Pojď! Já, nice. Nice, kucí. Who's the man, Ale pojď who's the do man? něj, já to na tanku. No tanku to já, vole. No tak protože ty do něj jdeš dimiče, a ne, vole. Pojď. Neboj se toho, máš heal? Pojď. Jo, mám ho já, pěkně. To je